sám řekl, je to parodie na chalupu Koperníkovou. Přichází Boris Top. Byl jednou jeden správce státních lesů a ten žil ve velikém presu. Inu za svou práci neměl velkou sumu a taky svému povolání potřeboval jen sekeru a flašku rumu. A teď vám chceme představit jeho mladou ženu a ta mu měla úkolem na pivě střežit pěnu. Děkuji ti, ženuško milá, že s nám sváču připravila. Teď musíme za prací, peníze nám nestačí. A zde jejich děti, uberkráci, podání jsou to darebáci a za blbosti pořád trácí. I ty spratku darebo, mazej se mnou na dřevo. Maruna tady s náma. Myslí si, že je dáma, pořád se jen fláká a blbosti furt dáká. A tak se společně do lesa vydali, Jeníček s Mařenkou borůvky sbírali. Já už to chcípnu, do mechutu vlítnu, co tam najdu? Tatránky jsou schované od mamky. Tatránková pauza. Po chvíli děti zjistili, že se asi ztratili. Inu přemýšlí, jak hledat cestu, jen tam mláčí svou sestru. Za to si můžeš sama, ty Mařeno, jedna nenažraná. Kvůli tvojí tatrance nevrátíme se už zpátky k naší mamce. Ale víš co, přestaň tady machrovat. Tatranky máš taky rád. Pořád jenom zuříš a všechny kolem prudíš. Rozhlédni se radši ze stromu po nějakém obydleném domu. Haha, ty Mařeno, jedna hnusná, myslí si, že seš drsná. Nedělej ze mě debila, teď mám u sebe mobila. Kurník, nemám sína. Tak hledat cestu já. Obloha se setměla, cesta koncem neměla. Střecha samá čokoláda, tu mám přece tolik ráda. Tryby. Jo mi tu to loupí tryby, myslím, že vás budu muset zabít. Nezabiješ, nepokradeš. Ty jsi ale fešák chlapče, že bys pomohl super babče. Cítím se jak mladice, ještě se zajdu k holičce, a pak se spolu můžem vzít a budem se dobře mít. Nechci tě ty babizno je nazvá, mé srdce už jiná má. Cože? Ta můj prokletý, i ta děva, kež vám můj trybit prokrás třeba. Kež by se tvá slova vyplnila a má zácpa by se uvolnila. Pojď, nebudem tu ztrácet čas, půjdem hledat signál zas. A tak se společně vrátili domů a můžete věřit tomu, že náš milý Jeníček naprděl celý noční. Tak jestli bych mohla vám něco doporučit, takže kdybyste chtěl něco v tom kouštu studovat, tak já si myslím, že taková dramaturgie by byla pro vás úplně dokonalá. Protože vy umíte s tím slovem, protože to jste si napsal sám. No, tak to je krásný, já bych se tomu věnovala právě speciálně tomu, že bych to tvořila. Jo, třeba to nechala někomu jinému hrát, ale zase vás. A to není žádná super kritika, to není odrazování. Tomu se věnujte, pač to je za prvé hrozně nedostatkový zboží, dobrý dramaturg. A myslím, že to je bezvadný. No. Takový koníček je bezvadný, který se dá rozvinout dál ještě i v povolání. Já si myslím, že to byla, co se mě týče,
nejoriginálnější aktualizace tohoto tématu.